velice nenápadný vůz, ale věřte, že tohle auto bude určitě hodně zajímavé, už jenom proto, že to je opravdu vůz kategorie Rally 3. To znamená, to je taková trošku, loni začalo s rally sportem, tak jednou z největší nadějí české rallyové scény, tak držíme palce tady, aby Motos se zkušenějším navigátorem Tomášem Třeskou pěkně vyšlo. No a když tady Karel zmínil auto, který vypadá... Yeah.
si s tímhletím nenápadným strojem. To je přesně to auto, kterým tady včera ráno Karel říkal, že je to auto, který vypadá opravdu nenápadně, ono není moc vidět, není moc slyšet, ale dokáže jet velice, velice rychle a výsledek toho, že dokázali pánové s ním vyhrát třídu, si myslím, že tohle to jenom dokládá. Takže posádky Antartýmu, Filip Kohn a Tomáš Česka. A nejen vyhrát třídu, jak říkám, vešli se do absolutní desítky, devátá příčka. Mezi těmi R5-kami a R2-kami skvělý výsledek. Vlastně ty se úplně nemusíš ohlížet na ty soupeře s R2-kama, ty zatím tobě nestačí, ale co ty R5-ky? Vlastně spousta vám jich nestačila. Tak snažili jsme se prostě na hraně a docela nás potěšilo, že jsme nějaký ty R5-ky porazili. Mnohé. Příští rok přijdete vy s R5-kou? To si nemyslím, budeme pokračovat s tady tím autem třeba v zahraničí. A těch pohárů, že si odsud odveze ještě spoustu. Přesně tak, ty největší matadory. A Filip už máte ambice závodit v zahraničí, tak doufáme, že tu pačilovskou krátku se jim tady a přijede se příští rok.